Musím ukrást všechny v hlavě dva auta! Já jsem radost a všechno mě baví! Svět je tak krásný a všechno je zábava! A začnu autem radosti. Vypadá strašně hustě, každopádně potřebuju se k němu nějak dostat. Má zamčenou bránu. Nemá. Ahoj radosti, jak se dneska máš? Mám se skvěle, všechno mě baví, pojď tancovat! Je to super, že tě všechno baví, takže by tě bavilo i to, kdyby ti někdo ukradl auto, protože to je baví všechno, že jo? Jo, to by mě bavilo! Paráda, tak já ho vezmu! Oh, vypadá fakt cool! Hele, stůj, už ani krok. Co? Jako ani krok? Já potřebuju ukrát všechny v hlavě dva auta a začínám radostí, já to potřebuju vzít. Co mi v tom bráníš, radost mi dovolila to ukrást? Radost to možná dovolila, ale já jsem Radost Security SRO a hlídám, jestli můžeš být na tomhle pozemku. Co to povídáš, jak jako Radost Security? Ty jsi nějaká její ochránka? Proč je ten týpek tak namakaný, já se trošku bojím. Na mém pozemku můžou být jenom lidi, co mají hrozně velkou radost. Takže musíš jít do tohohle speciálního skeneru na radost. A když ukážeš, že máš moc malou radost, tak tě moje ochranka zbije, to bude sranda, Co, to teda žádná radost nebude? Padej tam, nebo ti natáhnu bombu hned. Dobře, tak já si stoupnu dovnitř a jak to tady funguje? Tak, můžu zapnout měření, teď tady svítí červený světlo, to znamená, že máš moc malou radost. Raduj se víc, nebo ti natáhnu. Cože, já mám strašnou radost, že můžu žít, jo, mám hroznou radost, že tak nádherný počasí, haha, a mám takovou radost, že můžu být s váma, moji kamarádi, Jo, taky mám strašnou radost, Jdu to zkontrolovat, zelená, můžeš tady být, máš štěstí. Můj bože, a mám takovou radost, že jsem tím testem prošel. A teď mám doopravdy velkou radost, že kradu tohle. V hlavě dva radost auto, čau radosti, moc děkuju, haha. To je fakt mega krutý. Jo, on mi právě ukradl auto, Já si to hezky zaparkuju u baráku, vypadá to jako by fakt mega veselá, ten interiér, ta radost nahoře jak surfuje, ta duha, jo, to je přesně takový auto, jaký bych u ní čekal, každopádně tímhle autem ani zdaleka nekončím, protože ještě zbývá dalších 8 emocí. Tohle je auto vsteka, to vypadá strašně luxusně, a tady je on, nesmí mě vidět, on se bez tak rozčiluje. Potřebuji si zajít do fitka, abych se trošku uklidnil, já jsem tak naštvaný. Pane, abych vám chtěl říct, že nemůžete parkovat takhle uprostřed chodníku, tady chodí lidi, je vám to jasný. Co to meleš? Já si můžu parkovat, kde chci, padej na zem, nebo ti rozkopu hlavu. Ty si myslíš, že máš zbraň, že jsi lepší než já? To teda nejseš! Hlupák jeden, co si jako myslí. Tak, jdu si zacvičit. Jsem tak naštvaný. Ten, co mi teda mega lehce rozčílet, tak já si jdu hezky vzít jeho auto. Jemu hoří hlava, to je hodně cool. A mělo mi asi dojít, že to bude zamčený. Kam pak si půjdu zacvičit? Uhni, tady jsem chci jít já. Padej z mého místa, ty vyhublej. Hnusnej člověku, fuj na tebe. Co mi nadáváš, tady cvičím já? Co si tak o sobě myslíš? Já vím, že jsi vztek, ale takovýhle věci si dovolat nebudeš, jasný? Nebudeš. Já si můžu dělat, co chci. Tyjo, tam je to mega vyhrocený, každopádně já hrozně moc potřebuju klíč od toho auta, protože ho chci ukrást. On nebude mít bez tak někde v zadní kapse těch jeho kalhot. Jak bych je mohl vzít? Hlavně nechce, aby mě viděl. Protože jestli uvidí, že se mu něco snažím ukrást, tak mi hned natáhne takovou bombu, že už se nezvednu. Klidek, jo? Tady prostě cvičím já, nebudeme se hádat. Uklidníme se v steku, dýchej. Zkus dýchat nosem, pak zkus dýchat pusou a budeš dobrý. Já se za chvilku tak rozstřílem, že začnu hořet a napálím ti dělo. Počkej, cvičení pomáhá, zkus cvičit, zvedat váhy, OK? Nebo dělat kliky, to mi pomáhá. Pojď to zkusit, to tě hrozně uklidní, už jsem úplně vyčilovaný. To je asi jeho nějaký kámoš z fitka a on se ho snaží uklidnit. To znamená, že jakmile bude vztek cvičit, tak já se mu pokusím vzít ty klíče, doufám, že to vyjde. Fakt to pomáhá, já tě asi šlapnu na hlavu, aby ten všechno rozmlátil, ale dobře, zkusím to.
Já jsem tak naštvaný, ale možná to fakt trochu pomáhá. Nenápadně se k němu přiblížím a vezmu mu klíč. Kde by ho mohl mít? No tak, tady. Mám ho, super, super, rychle jdu do auta a jdu pryč. O můj bože, já jsem tak rád, že se to povedlo. Vidíš, nemusíš se pořád jenom rozčilovat, cvičení fakt uklidňuje. Jo, měl jsi pravdu. To jeho auto je strašně hustý. Jak může mít prostě sebe, sám sebe nahoře, když mu hoří hlava, to nechápu. Každopádně jdu rychle pryč, než si to všimne od sebe bez tak strašně moc zlobit. Co to? Co to? Ne, mě někdo ukradl auto! A zjistím, kdo to byl, tak ho zabiju! A můžu se ho sem hezky hodit. Auto číslo 2 mám. Jenom nechápu moc, proč má prostě vztek hasičský auto. Hasiči jsou jakoby lidi, co hasí oheň. A on hoří pořád, takže to moc nedává smysl. What? Co to má jako strach za auto? A jak to tady má zabezpečený? To fakt není možný, to musím mít. Není to náhodou Tesla Cybertruck? Já se hrozně bojím, že mi někdo ukradne moje auto. Mám to tady dost zabezpečený, mám tady všude miny, aby mi ho nikdo nevzal. To je to, čeho se nejvíc bojím, že mi někdo ukradne moje auto. Proto mám tuhle tu zbraň, aby ho mohl když tak zabít. I když já se bojím střílet ze zbraně a já se bojím někoho zabít. Já se bojím úplně všeho i těch myši, co tady v ruce. Ty, on je fakt mega divný. Já nechci, aby mě tyhle ty miny odpálilo, protože vypadají strašně silně. Každopádně, jak se vám dostat k nějakému z jeho aut? Možná bych se tady prostě mohl zkusit takhle protáhnout. Já nejsem strach, takže se nebojím tolik jako on. A budu skoro tam. Hej, už ani krok nebo tě zabiju. Já se tě bojím. Už ani krok, ty mi chceš bez tak ukrást mé auto. Já se hrozně bojím, že mi někdo ukradne auto. Už ani krok, říkám to naposledy. Ani krok! Co? V klidu, hele, uklidni se. Klidně dýchej. Nic špatného se nestane, jo? Musíš být v chillu. Jestli se budeš takhle bát, tak prostě tvůj život bude stát za nic. Musíš se uklidnit, jo? Klídek, já tě obejmu a bude všechno dobrý. Ale uděláš ještě jeden krok a ustřelím tě palici. Já se tě strašně bojím, chápeš? Já se tě hrozně bojím, už ani krok. Ale bojím se i střílet ze zbraní. Dobře, to začíná být trošku víc stresující situace, než jsem si myslel. Krok dozadu, hned krok dozadu. OK, tak já udělám krok dozadu. O můj bože, jak jsem ho stoupnul na tu minu, kam mě to až vystřelilo, to docela bolelo. Hlupák jeden, kvůli němu jsem se odpálil. Co to bylo za ránu? To mě mega vyděsilo, ale moje autíčko mi nikdo nevezme. Můj bože, začínám bát ještě víc. Vyběžte všichni pryč z tohle místa, tady můžu být jenom já. Já se tak bojím. Musím ho nějak uklidnit, jinak to nemá smysl. Jestli se mi ho nepodaří uklidnit, tak si myslím, že to auto nikdy nezískám a zabije mě. A ty miny jsou fakt nebezpečné, už do žádné z nich nechci narazit. Hele, strachu, poslouchej. Já jsem se dřív taky bál a třeba jsem se bál chodit do školy nebo tak, ale časem si na ty věci zvykneš, chápeš? Já ti říkám, ať neuděláš ani jeden další krok. Víš, jak se tě bojím? Hele, to je v pohodě se bát, ale nemůžeš se jakoby tomu strachu takhle nechat poddat. Tak, nenápadně udělám krok dopředu. Musíš ten strach přijmout a naučit se s tím žít, jinak budeš žít celý život ve strachu. Chápeš, já se tě bojím. Ty se přiblížil. Mám tě ustřelit hlavu. Já tě klidně zabiju. Hele, strachu, a ty se nebojíš toho někoho zabít. Někoho zabít by mohlo být mega špatný. Musím blíž, ještě kousek blíž a pak budám bombu. Já se bojím, chápeš, že tě zabít, já se bojím úplně všeho. Proto jsem strach. Já se úplně všeho bojím. Jo, nemáš důvod se mě bát, já jsem tvůj kamarád. Já se bojím mít nový kamarády, oni mě vždycky zradí. No a zradím tě i já, padej na zem. On má zbraň, sakra, on vstává. Padej na zem, strachu. On zase vstává, co mu jáď už chcípne, chcípni strachu. Dobrý. Já umírám, já se bojím umřít. No jo, to mě moc mrzí. Co je to za auto? To je prostě kombinace Cybertrucku a stracha. To je ta nejdivnější kombinace, co jsem kdy viděl. Wow! Jak vypadá ten interiér? O můj bože, ten displej je úplně gigantický. Každopádně rychle jdu pryč, nechci něco dalšího odpálit. Proč je prostě tady vzadu? Já si myslím, že on tady má samotného sebe se zbraní, protože se všeho tolik bojí, že se chce jakoby pořád chránit. On je fakt pokakánek. Ještě mi zbývá 6 v hlavě aut a napadlo mě, že smutek by mohl být tady, protože smutek tak jakoby holka, která pořád jenom brečí a hřbitov je to nejsmutnější místo na světě. Takže mě napadlo, že by tady mohla být. Bude tady někde nebo ne? Jasně, že tady je. Co tady jako dělá? Hehehe, bej
blízko, odpočívej v pokoji. Já tě měla tak ráda. Já jsem tak smutná. Nikdy nic už nebude jako dřív. Chudák pejsek Bobánek. Proč musel umřít? Tyjo, to je fakt smutný, že jí umřel pes. Každopádně, kde je její auto? Bez tak bude parkovat někde na parkovišti, při mě fakt zajímá. Jak vypadá její kára? Já si ze mě stranu, ona má tu nejhustější káru ze všech. Tohle je zatím to nejhustější v hlavě dva auto, co jsem kdy viděl. Jako podle mě třeba Úzkost bude mít ještě hustý auto, protože Úzkost je moje nejoblíbenější postavička. Ale tohle vypadá mega cool. A jaký to auto mám ale vzít? Můžu zkusit, jestli je zamčený, ale myslím si, že to bude mít zamčený. Jasně, že to má zamčený. A nevím, jak se chodí dovnitř. OK, asi budu muset počkat, než ona půjde dovnitř a pak jí to ukradnu, protože já nevím, kde to má dveře. Uvidíme, jak dlouho tam bude ještě brečet u toho hrobu, kde vůbec byla. Jo, tady. No jo, tak já už asi půjdu domů. Už jsem se hrozně vybrečila. Musím jít autem domů, ale to je tak smutný, že je venku sluníčko. Proč nemůžou být mráčky? Co to jako dělá? Já myslel, že už jde k autu. A ona tady brečí, že svítí sluníčko. Snad má být ráda, že svítí sluníčko. Svítění sluníčka je tak tisíckrát lepší počasí, než když prší. Jí se člověk nikdy nezavděčí. Já jsem tak smutná. No tady ta lavička je tak sama, na té lavičce nikdo nesedí. Proč jako nikdo nesedí na té lavičce, tak já se tam sednu, když už jsem chtěla jet. Mě ta lavička tak líto. Proč ta lavička nemá kamarády? Co se jí to jako děje? Jako já chápu, že je to smutek, že má být smutná. Ale proč je prostě smutná kvůli tomu, že nikdo nesedí na lavičce? Lavička nemůže mít kamarády, je to lavička. Ona není normální, já nevím, co mám dělat. Budu tě tady muset nakat samotnou, lavička. Tak já už asi půjdu do svého autíčka. Proč mám tak hnusný modrý auto? Mně se to auto vůbec nelíbí, já už to nechápu. Proč jsem se jako ubyla, ne tak ošklivý. Já jsem tak smutná, že jsem za něj utratila své peníze. A jsem smutná, že budu muset do něj nastupovat. Oh, super, už se to blíží, už se to blíží. Asi se schovám za tímhle keřem. A hned, jakmile tam nasedne, tak ji vyhodím ven a to auto ukradnu. To auto totiž nemá dveře, tak já vůbec nevím, jak by se dalo jít dovnitř. Je to fakt hodně divná kára. Tak já už asi pojedu. Fuj, proč musím řídit, já nesnáším řízení. A je vevnitř, tak jo, já jdu na to. Tak, vyhodím ji z toho auta, aspoň budu vidět, jak se tam nastupuje. What, tady zadem? OK, tak to je hodně zajímavý. Takhle se s tím jezdí. Proč mě někdo vyhodil z auta? Já jdu plakat. Moje autíčka. A mezi tím, co ona pláče, tak já jedu pryč. Tohle vůbec nechápu, to vypadá prostě jako nějaká vzdušná loď. A zároveň je tam mráček, no nic, jedu domů, to se mega špatně ovládá. Tohle auto vypadá trošku jako nějaká vzdušná loď, tak já tím zaparkuju na střeše, protože mi to přijde hrozně vtipný. I když bych měl být spíš smutnej. Tohle auto je tak ošklivý. Teď jsem jako ona. Auto závisí je tady a vůbec nevím, jak ho získat, protože závist si nejde jen tak koupit a navíc se na to celou dobu dívá. Oh můj bože, to je nějaký mega luxusní rozstroj, že si správně vidím. Ahoj závistí, jak se máš? Čau, ty máš tak dobrou bundu, to ti tak závidím, já mám jenom modrou. Ty mi závidíš tu moji bundu a nechtěla bys ji vyměnit třeba za auto? To ne, to bych fakt neměla auto a já bych ti závidila, že ty auto máš a já ne. Ale nechceš to vyměnit za moje oblečení. Hele, za tvoje oblečení to asi měnit fakt nechci závisti, protože to by mi nebylo. Každopádně, počkat, ty bys chtěla nějaký třeba jiný auto. Nezávidíš všem těmhle lidem, co tady jezdí, že mají takovýhle luxusní auto a ty máš jenom tohle hnusný modrý auto. Co? Já myslela, že to auto je hezký. To by přijde špatný to moje auto. No jasně, že jim to závidím. Ale ještě víc závidím lidem, co mají motorku, protože mají vítr ve vlasech. Zatímco já ho ve vlasech nemám. A nikdo nevidí moje hezký vlasy, ale já závidím lidem, co mají černý vlasy. Já mám modrý. Dostal jsem asi skvělej nápad. Jo, ty závidíš lidem, co mají vítr ve vlasech, no jako jezdit na motorce je úplně to nejlepší, co může být, víš co? To ti vlajou vlasy a nemáš kolem sebe žádnou trapnou střechu, není ti vedro, protože na tebe fouká vítr. Jakoby jezdit na motorce je milionkrát lepší, než jezdit v autě, to jim máš co závidět.
Cože, to je tak super, za motorku bych dala všechno. Jo, fakt, tak tady chvilku počkej. Já prostě někomu ukradnu motorku a zkusím to s ní vyměnit za to auto. Doufám, že to vezme, jako já jsem jí to nakecal. Podle mě tam mnohem lepší ten její Rolls Royce, ale nevím. Tady je strašně moc lidí s motorkou, potřebuju nějakou ukrást. Hele, dobrý den, prosím vás, nemohl bych si půjčit tu vaši motorku. V žádném případě, tahle motorka se nepůjčuje. Co ten týpek má za hloupý otázky? Nevím, ale koledej si o bombu. V klidu, nemusíte mi vyhrožovat, já chci jenom tu motorku, tak já se klidně zaplatím. Říkám, ta motorka je moja. No, tak ne na dlouho, tak. O můj bože, ne, ono jde, padej dolů z té motorky. Oni se chtějí rvát, nebo co? Ne, oni se chtějí rvát, já se nechci rvát. Au, to docela bolí. Říkal jsem, že dostaneš bombu. To ty dostaneš, ty dostaneš bombu, bam, padej na zem. A motorka je moje. Doufám, že se jí bude líbit, že je v zelené barvě. Jezdit na motorce totálně sigma a všichni mi to závidí. Já jsem ta největší sigma, protože jezdím na motorce. Doufám, že mi bude mega závidět, že o tom takhle hezky mluvím. Motorka je ultra sigma a umí takhle hustý triky se zadním kolem. Tu každý chce mít. Ale byla by nějaká možnost získat tu motorku, já ji fakt se ti strašně závidím. No, o něčem bych věděl. Můžu ti vyměnit, co to auto bereš, já si vezmu to auto a ty si necháš tuhle tu motorku. Hodně prohloupím, protože já ti budu závidět po tom, co to se mnou vyměníš, ale bytou bych to udělal. Jo, tak já beru, tak mi tady nechávám si to auto. O můj bože, už nemusím závidět. Ta motorka je skvělá, já ti tak záviděla. Tak jo, tak já si ho vezmu. Moc děkuju. Tohle je nějaký mega luxusní Rolls Royce z budoucnosti. A nahoře je takováhle závist a tady vepředu je taky závist, to je strašně hustý. Jedu rychle pryč, než mi začne závidět to auto. Ten interiér, to je auto z roku 5000, ne? Já mu trošku závidím to auto, neměla jsem to vyměňovat. A jezdí to strašně rychle. Už ty auta skoro ani nemám kde parkovat. Hodím to třeba sem, ale ještě mi chybí další 4 emoce, abych měl všechny. Znechucení by měla být někde tady u mekáče. Jo, fakt tady parkuje. Ale proč jako parkuje u mekáče, když mekáč je jedno z nejlepších jídel na světě? Já úplně miluji McDonald's. A ona nemá auto, ale má nějaký nadupaný tank. Zrovna si něco kupuje. To mě zajímá, co si koupí, protože znechucení si bez tak má koupit něco hnusného. Ale v mekáči nic hnusného ani nemají. Dobrý den, já bych si dala něco nechutného. Špatně z toho, jak tady to smrdí, funě se dělá špatně z toho, jak je tady málo uklizeno, blé. Dobrý den, cože byste si dala něco nechutného? My tady v McDonaldu máme pouze ty největší lahutky, co existují, jenom dobrý jídlo. Hele, mě se tady ze všech těch vašich hnusů dělá špatně, fuj, tady to smrdí, já jsem tak znechucená. Víte co, já jdu pryč, to byl zase hlady? Fuj, to je tak nechutný, ten obraz, kdo to jako maloval, na to se nedá koukat. Fuj, a tady je bordel, tady jsou prostě hranolky a omáča, no to je odporný. To je odporný, a co to ty lidi mají za auta? Fuj, šedý auto, modrý auto, blé, to jsou hnusáci. Ona si prostě nevybrala žádný jídlo v mekáči a říká, že všechno je nechutný, nebo jakoby on jí řekl, že všechno je dobrý, ale stejně si nic nedala. Znechucení je mega divná, já si půjdu zeptat, hej, znechucení, můžu tě na chvilku zastavit? No, co potřebuješ, když se na tebe dívám, tak se mi chce blejt, protože vypadáš otřesně. Co, ze mě se ti chce blejt? Každopádně já se s tebou nechci hádat, já se chci zeptat, jestli je nějaký způsob, jak získat tvoje auto. To jsem ani neskoušel ukrást, protože je to tank, ten bude mega zabezpečený. Moje auto, jo, tebe se to moje auto jako líbí. Jasně, že se mi líbí, je úplně krutý. Já jsem z něj hrozně znechucená, chce se mi z něj taky blejt. To se fakt nepotřebuji dívat, jak zvracíš, tak mi ho můžeš prostě dát a já ti toho auta zbavím a budeš mít o starost míň, auto bude moje a nebudeš se muset stresovat, co říkáš? To zní docela dobře, mě z něj fakt nablítí, jenom chvilku počkej. Fuj, co to dělá? Blé, fuj, ten kluk je tak hnusný, fuj, jak může být někdo tak hnusný, jsem z něj tak znechucená, Ona zvrací, to jsem jako až tak hnusný, nebo co je za problém? Fuj, konečně se mi ulevilo. Fuj, ty jsi tak hnusný a hrozně smrdíš. Vem si to moje auto, je odemčený. Fuj, konečně do toho hnusného auta pryč. Jsem z tohle světa tak zhnusená. A kdo chodí na takhle hnusný jídlo jako McDonald's? Fuj. Co já, že smrdím a McDonald's, že je hnusný jídlo? Ono je úplně mimo. Mekáš je to nejlepší jídlo, co existuje. Já už se těším, až se tím autem projedu. OK, to není auto, to je prostě tank. Jo, tohle je doslova tank. Rozbiju závoru. What?
Co to jako dělá? To je ta nejhustější kára, co jsem kdy viděl. Zde chuzení mám mega hustou káru. Uhni mi z cesty, nube. Já dokážu všechny přejet, co to je. A dokonce jsou tady ty nechuzení nahoře tři a bliká to. Moc nevím, kam to zaparkovat, tak mě napadlo, že bych tenhle tank hodil prostě do garáže. Doufám, že se tam vleze. No, tak nevleze, budou muset nechat tady. A ještě mi chybí další tři. V hlavě emoce. Proč je jako strapnění na benzínce a kde má sakra auto? Na benzínku většinou lidi jezdí autem. Čau, strapnění. Kdo teda mě mluví? To mluvil jste a mluvil jste na mě? Jo, mluvil jsem to já a mluvil jsem na tebe. Zajímalo mě, kde máš auto. Já se cítím trapně ti to říkat, jo, mám. Já jsem hrozně trapně zaparkoval. Chceš si se mnou ještě povídat, nebo už to necháme? Jasně, že si s tebou chci ještě povídat, strapnění, v klidu. Ty mi fakt nesi říct, kde je to auto, mé jméno je Bouchal, těší mě. Já ti své jméno říkat nechci, já se cítím trapně, mé jméno je Trapný. Tvoje jméno je Trapný, jo, tak to mě mrzí. A co tady vůbec děláš, proč tady tak postáváš? Já jsem si chtěl jít koupit do nuty na benzínku, ale cítím se trapně tam jít a teď se cítím trapně, že jsem ti to řekl. No, to je Trapný. Ty se bojíš jít koupit do nuty, děláš si srandu, jako máme rádi oba stejnou barvu, jestli si z toho nevšiml, což je docela cool, máš rád růžovou a fialovou, tu mám rád i já. A proto si myslím, že bych ti dokázal pomoct. Co pomáhat mi, to je Trapný, ne? Ne, já si myslím, že to je úplně v pohodě, ale za to, že ti pomůžu, donesu ti ty donuty, tak mi řekneš, kde je auto a budu si ho moc nechat, fajn. No, to tak jo, mé auto je stejně docela trapný. Jo, je hrozně trapný, tvé auto je fakt mega trapný. No, už to neříká, se cítím trapně. No, jo, jen se trapně cít, o můj bože, to je mega lehký mu to auto získat, já mu prostě koupím donuty, který budou stát, já nevím, 20-30 korun a pak budu mít jeho káru, ale nevím, kde je, doufám, že mi to řekne, nebude se za to stydět. Vezmu si třeba dva donuty a jdu zaplatit. Dobrý den, kolik to bude? Dobrý den, to bude 50 korun. Fajn, tady to máte a moc děkuju, naschle. Naschle. To mě zajímá, jak bude reagovat, až mu ty donuty dám. Doufám, že mi o tom autě řekne. Koupil jsem ti ty donuty. Fakt, a nebylo to trapný? Ne, bylo to úplně v pohodě. Koukej, tady je máš. Tak mi teď řekni, kde je to auto. Fakt se nemusí za nic stydět, není to trapný. Dobře, parkuju tady vedle před obchodňákem, ale nekoukej se, jak jsem zaparkoval. Je to fakt trapný. Jo, je to asi fakt hrozně trapný. Můj bože, že. What? Co to je za káru? Tak to je mega hustá. Za tohle auto se fakt nemusí stydět. Nemusí se cítit strapněně tím, že má tohleto auto, když je úplně hustý a tady se předuje on. A dokonce i vzadu je on. Co to je za káru? To je pán mega vtipně. Ty ruce. Já se bojím, že těma rukama někomu dám bombu. Mohl bych to taky zaparkovat na střeše, protože tady ty auta jsou hrozně obrovský. A nechci, aby mi to dole zabíralo místo. Doufám, že to nespadne na této auto hněva a už mi chybí jenom dvě poslední emoce. Chci jejich auta. Znuděnost parkuje tady vzadu, u jezera, každopádně já se tam nějak musím dostat a nechci, aby si mě všimla, ono mě může vypíchnout nosem oko. Já se tak nudím, tady na tom mobilu už nic není, co má člověk pořád dělat? Už jsem viděl všechny videa na YouTube, všechny videa na TikToku a všechny videa na Facebooku. Život je tak nudnej. Přijde mi to nebo je tak znuděná, že si mě vůbec nevšímá, to může jako prostě reálně projít kolem mě a ani si nevšimne toho, že jdu ukrást auto. To je taková nuda se dívat jinam než na mobil. Kam bys šla podívat, teď? Instagram, tam jsem se už půl hodiny nedívala, to je taky nuda. Ona se fakt hrozně nudí a má strašně dlouhý nohy, tak já si prostě ukradnu její auto a kašlu na ní. I to je fakt asi jedno. O můj bože, to její auto vypadá ale mega hustý. On je prostě úplně celý černý, jako nebo vojdový, nebo nevím, jak to popsat, jedu pryč. Zdá se mi to, nebo mi někdo právě ukradl auto. Nuda, nezájem. Vepředu už mi dochází místo, tak budu muset zaparkovat na zahradě. Co tam to auto nespadne do bazénu, to by byl mega velký problém. A teď jdu na moji nejoblíbenější postavu, Úzkost. Zajímá mě, co ona bude mít za auto. Úzkost by měla chodit do téhle školy, jestli se nepletu. Jo, tady je a tohle je její kára. Já ale nevím, jak to auto mám vzít, protože stojí pořád u něj. Aha, proč se ten kluk ke mně tak blíží? Úzkosti, co je? Já se k tobě blížím, proč máš fakt hezký auto? Jo, ty mi to říkáš jenom protože z toho chceš něco získat pro sebe, nebo se ti fakt líbí? Já ti nevěřím, nebo mám ti věřit, já nevím, jak si myslet na budoucnost. Úzkosti, klídek, uklidni se, já vím, že jsi hodně vyklepaná. Hele, já bych to auto fakt chtěl. To říká, proč se mu líbím, nebo proč chce moje auto, nebo proč se mnou chce chodit, já nevím, nebo mě chce ukrást. Tohle bude těžší, než jsem si myslel. Úzkosti, nemáš na dojít do školy, už zvonil na hodinu. Já vím, a mně se hrozně líbí tady ten kluk, ten jak má to
modrý tričko, on se mi hrozně líbí, ale já se bojím oslovit a zase, když ho neoslovím, tak to můžu navždy litovat, pomoc mi, prosím. Ty bys chtěla pomoct, jo, to bych asi mohl, tak já ho za tebe oslovím a ty mi za to dáš to auto. No, tak jo, ale ne, že to bude trapný, jo, a ne, že by bude chtít dát hned pusu, ale zase ne, že to bude špatný, OK? Jo, to asi zvládnu. Hele, šéfe, tady té holce v oranžovém se strašně líbíš. Hej, není to náhodou úzkost z filmu V hlavě dva, to byla moje nejoblíbenější, ona se mi taky hrozně líbí. Myslíš, že jí může říct, že se mi taky líbí? Jasně, že jí to může říct, tak já jí to řeknu a doufám, že se dají dohromady a necháme to auto. Hej, úzkosti, prej se mu taky líbíš. O, fakt, já? A neřekl to jenom proto, aby mě neurazil, nebo tak? Může za ním fakt jít? Co myslíš? Jo, klidně za ním běž, prej jsi jeho nejoblíbenější postava V hlavě dva a hrozně se mu líbí tvoje zuby a to, jak jsi krásně oranžová. Fakt, tak to je super. Já jsem slyšel, že se ti líbím, je to pravda nebo ne? Já jsem ošklivá, že jo. Nejseš, fakt se mi líbíš, zajdeme na rande, úzkosti. Na rande? To jako já se trošku bojím jít, ale jo, půjdu, protože myslím na budoucnost a třeba spolu budeme až do smrti, jo. Super, tak já si jdu vzít to auto. Hej, počkej ještě, mám ještě jednu otázku, doufám, že nejsem otravná. Jako trošku otravná, chceš, co chceš, úzkosti? Myslíš, že už dali všichni like a odběr, nebo ještě nějaký lidi like nedali? Já doufám, že všichni like dají, protože mi to udělá radost. Já taky doufám, že všichni dají like, úzkosti, ale už jedu, chci si tím autem projet. Tak ahoj, doufám, že jsem nebyla nepříjemná. Byla jsi tak akorát, co to má prostě za káru? Ona má prostě sama sebe na střeše a má úplně namakaný ruce. Jak to jako jezdí, nebo to převrácet, nebo to narážet, proč to ty ruce tak obrovský? O můj bože, to je mega hustá kára. Hned si ji chci dovést do sbírky, ale zevnitř vypadá docela staře. Tak a úzkost zaparkuju asi někam sem. Mně se podařilo prostě ukrást všechny V hlavě dva auta. Já to prostě nemůžu uvěřit. Každopádně už mám emocí v hlavě až moc, takže nakupuji teda bouchaře teďka CZ.